Dámy a pánové, velkým aplauzem přivítejte, přicházejí obě třídy, čtvrtá A a čtvrtá D už jsou tady, ale chceme vás slyšet ještě víc. Obchodní akademie Česká Lípa, téma business a čtvrtá A a čtvrtá D. Neber úplatky, nebo se z toho zblázníš.
vidím, peníze jsou. Úvodní přetančení za námi, jak se vám líbili? Neuvěřitelný, laťka je nasazená neuvěřitelně vysoko, takovejhle začátek jsem dlouho nezažil, takže ještě jednou pojďme, velký aplaus, to byli oni, kvůli kterým jste přišli sem, maturanti, 4Ačko, 4Dčko, ještě jednou děkujeme za skvělý úvod.